Zdravím a vítám vás u dalšího příběhu. Přeji vám příjemný poslech. Martin seděl v malé kanceláři, obklopený technikou a papíry s poznámkami o historii Loretty. Vedle něj seděl Pavel. Jeho dlouholetý kameraman a přítel, se kterým už absolvoval desítky dobrodružných výprav za městskými legendami a strašidelnými místy. Dnešní večer byl ale zvláštní. Připravovali se na jednu z nejslavnějších městských legend Prahy. Na ducha mnicha z Loretty, o kterém se vyprávělo už po generace. Martin měl ke všem těm příběhům zdravý odstup. Věřil spíš v racionalitu, než v přízraky. Ale věděl, že jeho diváci milují každé strašidelné místo, kam se odváží vkročit. Takže, pověst říká, že tenhle mnich byl kdysi strážcem Loretty, ale kvůli hříchu se stal prokletým a teď jeho duch nemá klidu. Začal Martin nahlas procházet své poznámky. Spíš pro efekt, než by skutečně věřil každému slovu. Fakt nechápu, jak si někdo může myslet, že v dnešní době ještě existují duchové, ale hele, když se chytne pár lidí tisíc online a koukne se na to, máme splněno. Jo, hlavně když si to ty bereš tak s nadhledem, odpověděl Pavel ironicky. Těch pár tisíc lidí by se možná rádo na duchy kouklo, protože co kdyby, že? Oba se zasmáli a Martin dodal. Pavle, já už na tomhle kanále vyvrátil tolik legend, že kdyby něco jako i duchové fakt existovalo, už by se mě přišlo pár z nich zeptat. Proč jim ničíme pověst? Připravovali vybavení a seznamovali se s příběhy o mnicích, tajemných zvucích a temných chodbách Loretty. Martin se jako obvykle snažil diváky zaujmout především vizuální stránkou, ale uvnitř věřil, že se jedná jen o další opuštěné místo s trochu strašidelnou pověstí. Zkontroloval z baterie? Nechci, aby se stream vyplnul prostřed toho nejlepšího. Jestli někdo zahlíne nějaký duchařský efekt, chci, aby to šlo nahrát a přehrát v každém detailu. Pavel přikývl a ještě jednou přilétl všechno zařízení. Ale všechno máme pod kontrolou, jako vždy. OK. Martin si protřel ruce. Máme to celý nastavený. Jdeme strhnout to pojmu dějin a ukázat pravdu. Za 2 hodiny budeme přímo na místě. Ale něco zůstalo viset ve vzduchu. Pocit, který nedokázal přesně pojmenovat. Bylo to vzrušení. Nervozita. Nebo snad něco temnějšího, co se skrývalo pod povrchem této prastaré legendy. Bylo lehce po půlnoci, když Martin s Pavlem dorazili před Loretu. Monumentální fasáda starého poutního místa se tyčela nad nimi jako tichý svědek věku. Budova byla ponořena téměř dokonalého ticha. Jen občas se od někud ozvalo zahoukání sovy, které přidávalo na tajemnosti místa. Martin si zapnul svou kameru a pozdravil diváky, kteří už netrpělivě čekali na začátek streamu. Tak jsme tady. Začal Martin trochu teatrálně, zatímco procházel před kamerou. Vítejte u dnešní speciální živé výpravy. Tady za mnou vidíte Loretu. Místo, které skrývá nejen dávnou architekturu, ale také jednu z nejstrašidelnějších pražských legend. Na obrazovce mu neskakovala jména a zprávy o diváků, kteří nadšeně komentovali atmosféru. Martin se krátce usmál. Viděl to už tolikrát, ale pokaždé ho bavilo, jak se jeho diváci nechávají vtáhnout do temné atmosféry. Pro ty z vás, co možná ještě neslyšeli o legendě Loretty, pokračoval. Povídá se, že tu kdysi žil mnich, který byl pro své hříchy proklet a jeho duch dodnes bloudí těmito chodbami. Podle pověsti to zůstal uvězněn jako trest za to, že zradil své poslání a zasvěcení. Pavel mezitím přesouval kameru, aby zachytil vstup do Loretty. V živém chatu se objevovaly další komentáře. Někteří diváci psali, že se už teď cítí nepříjemně, zatímco jiní se Martinovi smáli a sázali, že na konci prohlídky nebude žádný důkaz o nadpřirozenu. Ale byly tu i vážnější zprávy. Pár diváků mu psalo varování. Ať Loretu opustí. Většina z vás už zná můj skeptický přístup. Martin zvedl kameru směrem k sobě. Většina legend je přitažená za vlasy. Ale přiznám se, že i já mám trochu respekt, protože v každé pověsti může být alespoň kousek pravdy. Na chvíli se zamyslel a zamumlal. Někdy jen maličký kousek. Pavel otevřel těžké dveře a oba vstoupili do chladné, kamenné chodby. Tlumené světlo baterky kreslilo dlouhé stíny po stěnách a zdůrazňovalo starobylost a ponurost místa.
Vzduch tu byl vlhký, stěžklý vůní prachu a zatuchliny, která se v místnostech nashromaždila během staletí. Tak, diváci, řekl Martin, zatímco Pavel mířil kamerou po temné chodbě. Jdeme se podívat do nitra této legendy. A jestli je tu opravdu něco nadpřirozeného, tak to rozhodně uvidíte na vlastní oči. Ale než začneme, budu rád za váš like. Chen začal divoce lajkovat, komentovat, jak temná a strašidelná atmosféra uvnitř je. Někteří diváci tvrdili, že něco zahlédli, ale Martin se nad tím jen pousmál. Jak postupovali dál, Pavel tiše poukázal na stín ve tvaru kříže na jedné z kamenných stěn. Martin se zamračil a řekl. No, vypadá to jako znamení, ale nejspíš je to jen způsobené světlem a našimi očekáváními. Postupovali hlouběji do lorety a Martin začínal mluvit klidněji, přestože mu něco uvnitř říkalo, že by měl být opatrný. Náhle jeho telefon pípl. Zpráva od anonymního fanouška. Text byl stručný a nečekaně varovný. Loreta není obyčejné místo. Zlo tu sílí s každou vaší vteřinou. Martin se pousmál a otočil telefon k Pavlovi. Podívej, už zase nějaký to varování. Kdybych měl počítat každou zprávu, kterou jsem dostal od diváků, už bych měl doma kolekci varovných dopisů. Ale Pavel se neusmál. A stejně tak ani diváci, kteří v chatu psali stále víc komentářů s varováními a návrhy, aby se oba raději vrátili. Martin se jen snažil uklidnit, když si všiml, že i jemu začíná být atmosféra kolem trochu nepříjemná. Loreta byla daleko od všedního místa. Pokračovali ve svém tichém průchodu chodbami. Bylo po půlnoci a celý objekt byl ponořen do zvláštního klidu, který vyvolával pocit, že čas sám jaksi zpomalil. Martin si ale udržoval svou charakteristickou dávku sebejistoty. Přeci jen už prozkoumal řadu takových míst. A nic ho nepřekvapilo. Zatím. Pavel najednou zaznamenal první zvláštní detail. Ale, koukni tamhle! Ukázal kamerou směrem k protější stěně. V slabém světle baterky se rýsoval nejasný otisk. Něco, co vypadalo jako rozmazaný krvavý otisk ruky, natažené vysoko nad zemí. Martin k němu skepticky přistoupil a naklonil hlavu. Pavle, no tak. Řekl zemným úšklepkem. To bude starý náček, který se špatně odstranil. Kdyby tady byla krev, muselo by to být už dávno pryč. Víš, jak dlouho se Loreta nepoužívá? Ale Pavel se nenechal odbít. Diváci mezi tím v chatu zběsile psali komentáře o tom, že i oni vidí otisk. A někteří tvrdili, že vypadá čerstvě. Chat se plnil varovnými zprávami a emotikony. Někteří navrhovali, aby Martin s Pavlem odešli, ale většina zůstávala přilepena k obrazovce, dýchtící po dalším pohybu kamery. Diváci, máte příliš bujnou fantazii, řekl Martin s typickým sarkazmem. Pavel tady taky trošku přehrává. Děláme, co můžeme, aby to mělo správnou odpožku, víte? Martin se podíval na kameru a dodal. Nebojte se, jestli je to něco divného, já to najdu. Při dalších krocích se atmosféra zdála těžší. Každý pohyb zanechal ozvěnu, která se táhla chodbami jako vzdálený šepot. Ale nadále zůstával v klidu, zatímco Pavel ostražitě sledoval každý kout kamerou. Náhle se ozval tichý zvuk, skoro jako kroky na kamenné podlaze, které přicházely z místnosti před nimi. Slyšel jsi to? Zašeptal Pavel s napětím v hlase, zatímco zamířil kameru do přítmí před nimi. Martin zavrtěl hlavou. Ale cítil lehké napětí. Pravděpodobně jen rezonanční zvuk od našeho vlastního pohybu. Stará budova, chlapé, všechno tu vrže a praská. Snažil se Pavla uklidnit, ale zvuky nepřestávaly a přicházely blíž. Diváci byli nadšení a zároveň vyděšení. Komentáře v chatu byly plné strachu a náznaků, že se něco blíží. Martin sledoval zprávy na svém telefonu a pocítil zvláštní směs pobavení a neklidu. Téměř to vypadalo, jako by sami diváci nějak přivolávali duchy do jejich přítomnosti. Pak se to stalo. Pavel se pokoušel zaostřit kameru na jednu ze starých zdí, když kamera na okamžik zaznamenala něco nečekaného. Obrazovka kamery jako by zachytila pohyb. Něco se myhlo kolem rohu chodby. Bylo to tak rychle, že ani jeden z nich nedokázal přesně říct, co to bylo. To bylo co? Pavel instinktivně couval a kamera se zatřásla. Martin si jen pouzdechl. Děsíme sami sebe.
Baterka blikne, něco se mihne a hned si myslíme, že máme záznam století. Klid, Pavle, lidi na streamu si to užívají. Mrknul na kameru, i když uvnitř se mu začalo dělat nepříjemně. Diváci, viděli jste to taky? Promluvil přímo do kamery a na chatu to explodovalo. Většina diváků tvrdila, že viděli postavu, která se mihla těsně před objektivem. Někteří dokonce psali, že postava měla na sobě dlouhý hábit s kápí a pomalu se pohybovala. Jiní to označili za klasickou městskou legendu a nazvali to halucinací nebo prostě něčím. Ale jeden z komentářů se objevil mezi všemi ostatními a vynikl. Pozornost je jeho potrava. Každý pohled ho posiluje. Martin chvíli váhal, ale brzy se pousmál. Další anonymní výkřik do tmy, pomyslel si. A co kdybychom prozkoumali ten roh? Navrhl Martin odvážně. Pavel mlčky přikývl a zamířili do místnosti, odkud pocházel onen podivný pohyb. Jakmile vstoupili do temného prostoru, vše se zdálo tišší a tísnivější. Atmosféra byla těžká, jako by se kolem nich něco nehmatatelného stahovalo. Diváci to viděli a doslova bombardovali čet strachem. Martin stál klidně, ale poprvé cítil, že jeho slova možná nemají sílu zlehčit to, co tu bylo. Když se po chodbě ozval další praskot, tentokrát to slyšel úžasně. Pavel k němu přistoupil blíž, držel kameru pevně, i když se mu ruce mírně trásly. Bylo jasné, že tohle místo v sobě nese cosi, co přesahuje starobylé zdi. Martin se naposledy otočil ke kameře. Dámy a pánové, vypadá to, že tady přece jen něco najdeme. Jakmile se přesunuli hlouběji do Lorety, atmosféra ještě více houstla. Ticho už nebylo klidné, bylo těžké, až skoro agresivní. Jako by se kolem nich stahovalo a pohybovalo se spolu s nimi. Martin se pokoušel uklidnit napětí humorem, ale jeho hlas v prázdných chodbách zněl nepřirozeně, téměř cize. Tak, dámy a pánové, zatím žádní duchové, jen my, náš strach a místnost plná stínu. Pronesl z úsměv do kamery. Diváci mu psali do četu komenty, některé sarkastické, jiní varovné a plné neklidu. Dokonce se objevilo několik nových varování o postavě, kterou mnozí zahlédli. Náhle jejich cesta vedla do místnosti, která vypadala, že sloužila jako sklad pro staré církevní předměty. Opotřebované sochy svatých, svícny pokryté prachem a několik ohořelých svíček, které byly umístěny podél stěn. Zvláštní bylo, že jedna svíčka právě dohořívala, jako by někdo přednedávnem místnost opustil. Pavel zvedl kameru, aby ukázal divákům záhadnou místnost. Tohle je zvláštní, zamumlal Pavel, když zaměřil objektiv na dohořívající svíčko. Co je zvláštního na svíčce? Možná se tu nějaký idiot z předešlého urbexového týmu snažil přidat trošku efektu. Snažil se Martin zlehčit situaci. Ve chvíli, kdy se chystali přejít do další místnosti, se ale ozvalo hlasité zadunění. Jako kdyby těžké dveře náhle zapadly. Všichni sledovali, jak se zavřely hlavní dveře do místnosti, které před chvílí nechali otevřené. Chat se najednou zaplnil výkřiky o varováních a diváci opět zahlédli tajemnou postavu, tentokrát prý přicházející přímo před zavřenými dveřmi. Martin ucouvl a Pavel se nejistě rozhlédl. Řekl Martin poluhlasem, ale znělo to, jako by se snažil přesvědčit spíš sám sebe než kohokoliv jiného. Diváci v chatu se hádali. Zda se jim to celé jen nezdá, zatímco jiní žádali, aby Martin ukončil stream. Vážně? Kvůli zavřeným dveřím? Lidi, kde máte odvahu? Zkusil to Martin s úsměvem. Následně pokračovali do další chodby, kde Pavel náhle zastavil a ukázal na zeď. Martine, koukni na tohle. Zašeptal nervózně. Na kamenné stěně, kde byla prachová patina, se začal rýsovat čerstvý krvavý otisk dlaně, který působil, jako by byl právě vytvořený. Diváci v chatu šíleli. Někteří tvrdili, že otisk ruky přímo viděli vzniknout, zatímco jiní si byli jistí, že duch mnicha byl jen kousek od Martina. Martin se otočil ke kameře s náznakem nejistoty ve tváři. Diváci, máme tady něco, co byste možná chtěli vidět zblízka. Jestli to není náhoda, tak snad něco opravdu přitahujeme. Když se přiblížili ke zdi, ozvalo se náhle hluboké dýchání. Tichý, ale zřetelný zvuk, který vycházel z prázdné chodby za nimi.
Pavel zašeptal, pohledem hypnotizovaný temnou chodbou. Martin přikývl. Možná to byla jen ozvěna našeho vlastního dechu? Ale už ti do prdele, Martine! Tohle už nemůžeš myslet vážně, něco se tady kurva děje! Pavel už to nevydržel. Do prdele, snažím se jenom uklidnit, jasný? Šet se stal ještě živějším. Někteří diváci tvrdili, že přímo za Martinem viděli stát postavu zahalenou v černém hábitu. Jiní říkali, že slyší podivné zvuky, které se nesou místností a že s každým pohledem na obrazovku se jejich vlastní strach stupňuje. Martin se nadechl a řekl přímo do kamery. Možná máme nějakou stopu. Já vím, že je snadný se nechat strhnout, ale držme se při zemi, OK? Byl ve stresu. Najednou se v záběru kamery vyhla vysoká, zahalená postava, která přecházela přes chodbu těsně před nimi. Martin i Pavel na pár vteřin skameněli. Ale pak se Martin nadechl a zamířil k místu, kde postava zmizela. Jdeme za ním, Pavle? Pokusil se o nervózní úsměv, ale Pavel váhal. Tohle kurva není dobrý nápad, máčo! Odpověděl tiše. Ale když už jsme tady... Pavel nesuchl polko a oba dva se pomalu vydali chodbou dál. Když se přiblížili k konci chodby, bylo cítit, jak vzduch housne a každým krokem se zdálo, že se jim místnost ještě více uzavírá. Diváci v chatu psali, že vnímají jejich strach. Někteří dokonce tvrdili, že něco zvláštního se děje i u nich doma. Jakoby se děsivá síla z Lorety šířila přes obrazovky. Martin se zastavil a otočil se k Pavlovi. Tak co, Pavle? Chtěl jsem mít strašidelný zážitek, tak tady ho máš. Pokusil se o žert, ale Pavel nereagoval. Jeho pohled byl upřený do stínu před nimi. Jakoby se tam skrývalo něco, co mohl jen on vidět. Diváci mezi tím zahltili čet zprávy o tom, že se postava zjevuje stále častěji. Jeden z diváků napsal zprávu, která Martinovi utkví v hlavě. Každý pohled ho posiluje. Každý pohled ho přivádí blíž. Bylo těsně před 3 hodinou raní a atmosféra v Loretě se stala naprosto nesnesitelnou. Všude kolem panovalo ticho, které připomínalo těžký příkrov. Jakoby neviditelná síla prostupovala celou budovou a sledovala každý jejich krok. Martin, který obvykle v podobných situacích zářil svou jistotou, teď ztrácel odvahu. Měl pocit, že ho cosi sleduje. Něco, co se skrývalo v temnotě a vyčkávalo. Pavel vedle něj stál tiše, téměř bez pohnutí. Kamera se jemně třásla v jeho rukou, zatímco záběr mířil do temnoty, kde diváci napjatě očekávali další podivné projevy. Tohle není prdel, zašeptal Pavel. Pronesl znuceným úsměvem do kamery, ale jeho hlas měl v sobě cosi, co naznačovalo, že si není jistý. V chatu se mezi tím rozběhla lavina zpráv. Diváci zahlédli za Martinem temnou siluetu, vysokou postavu v kápi, která na okamžik vystoupila ze stínu, aby se opět skryla. Martin si těch zpráv všiml a s povzdechem obrátil kameru na sebe. Hej, co by to bylo za zážitek, kdybychom tu nezahlédli nějakou postavu? Zasmál se nuceně, ale jeho pohled se neklidně stočil k temnému koutku místnosti, kam diváci upírali svou pozornost. Tohle už je moc. Pavel ustoupil o krok, ale kamera v jeho rukou zůstala zamířená do tmy. Martine, vážně bychom měli jít do prdele. Měli bychom jít ven, nebo aspoň někam, kde není takový ticho. Cítím, že jsme tu v pasti. Ticho? Ticho je všechno, co potřebujeme. Tady není nic, co by nás ohrožovalo, Pavle. Martin si snažil dodat odvahu, ale jeho pohled přecházel mezi kamerou a Pavlem a zjevně cítil, že se napětí přináší i na něj. Najednou celou místností zazněl hluboký dech, jako by někdo stál přímo vedle nich. Znělo to jako těžký, bolestný nádech, který rozechvěl celou místnost. Martin stuhl, Pavlova ruka se rozechvěla a kamera na okamžik padla směrem dolů, než se opět ustahlila. Zašeptal Pavel. Jo, slyšel. A možná to má vysvětlení. V tu chvíli začaly na kameru přicházet neobvyklé obrazy. Na obrazovce, kterou Martin kontroloval, se objevovaly další zvláštní stíny. Jakoby někdo nebo něco procházelo přímo před čočkou kamery. Diváci v chatu psali jeden přes druhého, že vidí postavu mnicha přímo před nimi. Jakoby jí kamera zachycovala v nejasných, ale dostatečně viditelných tvarech. Podívej se na to, Martine. Pavel ukazoval na obrazovku, oči rozšířené hrůzou. Martin se podíval a zamrazilo ho.
Na obrazovce se skutečně rýsovala vysoká, zahalená postava, která na okamžik hleděla přímo do kamery. Nehýbala se, jen zírala. A její temné oči zdánlivě bez života byly upřeny přímo na ně. Martina okamžik stuhl, jako by nebyl schopen se pohnout ani uhnout pohledem. Uvnitř cítil zvláštní směs děsu a podivného pocitu mrazení, jako by něco uvnitř něj přikývlo na znamení, že legendy byly možná pravdivé. Pak se postava pohnula, zmizela z obrazu a místnost opět zalilo tíživé ticho. Martin s Pavlem na sebe pohlédli, oba bledí a neschopni najít slova. Diváci v chatu psali bez ústání. Někteří vyjádřovali fascinaci, jiní šok. A mnoho z nich navrhovalo, aby okamžitě opustili Loretu. To bylo... Martin začal, ale nedokončil. Něco uvnitř něj se chvělo. Muž nebyl schopen udržet své obvyklé skeptické postoje. Tohle, co právě viděli, nebyl trik, ani přelud. Bylo to skutečné. Martin se otřásl a zoufale se snažil najít rozumné vysvětlení. Ale v jeho mysli už žádné neexistovalo. Když se chystali pokračovat dál, místnost zaplnilo hasité praskání. Ozývalo se ze všech stran, jako by se zdi pohybovaly nebo dýchaly. Martin se zoufale snažil přesvědčit sebe i Pavla, že je to pouhý zvuk stěn, ale jeho hlas znělo roztřeseně a neklidně. Znovu se objevil anonymní komentář, který se opakoval v chatu. Každý pohled ho posiluje. Každý pohled ho přivádí blíž. Kdo to pořád píše? Zamumlal Martin nervózně, ale odpověď nepřicházela. Komentáře se jen množily, ale měl pocit, jako by samotní diváci tvořili nějakou podivnou energii, která se koncentrovala právě zde v Loretě. Pavel najednou upustil kameru. Celá místnost potemněla a ticho přerušilo pouze chvění jeho hlasu. Martine, musíme odejít, tak cítím, že to není něco v pohodě. Martin na něj pohlédl. Jemu došlo, že situace se vymyká kontrole, ale zároveň ho fascinovala. Připadal se jako uprostřed něčeho, co možná nemělo žádné vysvětlení, ale bylo skutečné. A pak znovu zvedl kameru, tentokrát s novým nábojem strachu i fascinace. Tak dobře, řekl do kamery. Poslední průchod, Loreto, než se rozhodneme, co dál. Byl si vědom, že na něj přes obrazovku míří oči tisíců lidí, kteří jakoby podporovali děs, který se šířil kolem něj. Jakmile zamířili k východu, praskání utichlo. Ale jejich kroky se ozývaly ozvěnou a s každým krokem Martin cítil, že se blíží k něčemu definitivnímu. Diváci, kteří byli svědky celé situace, psali v chatu, že Loreta jakoby pohlcovala každý jejich krok. Jakoby duch mnicha čekal na okamžik, kdy bude mít dostatek síly z přítomnosti těch, kteří ho sledovali. Kráčeli dál hlubinami Lorety a napětí v místnosti bylo téměř matatelné. Martin držel kameru s napjatým výrazem, ačkoliv se pokoušel tvářit, že má věci pod kontrolou, ve skutečnosti však cítil, jak se mu nohy třesou. Věděl, že tohle je skutečné. Opravdu do prdele, Martin, já už to nedávám, měli bychom skončit. Zamumlal Pavel. Martin sám o sobě věděl, že by bylo rozumné odejít, ale jakmile jednou vešli do nitra Lorety, připadal si jako lapený mezi její stěny. Něco v něm ho nutilo pokračovat, když věděl, že čelí něčemu, co už nelze vysvětlit obyčejnými slovy. Ještě chvilku, Pavle. Odpověděl. Právě když procházeli další chodbou, kamera zachytila něco zvláštního. Tentokrát bez pochybnosti. Černá zahalená postava stála přímo uprostřed chodby. Nehybně. Její hlava byla skloněná a ruce složené na hrudi jako při modlitbě. Zdálo se, že čeká. Pavel zamrzl, neschopný se pohnout, a Martin cítil, jak mu krev tuhne v žilách. Bylo to skutečné. Nebylo to pouhé šero nebo přelud. Postava tam stála a každý jejich pohled jakoby ji posiloval, naplňoval temnou energii. V chatu se objevaly desítky zpráv, všichni psali, že vidí mnicha jasně, že se zdá, že na ně zírá. Někteří diváci přísahali, že slyší jeho dech, že cítí jeho přítomnost, dokonce u sebe doma. Co to je? Pavel vydechl. To je... Martin nedokázal dokončit větu. Postava se začala pohybovat, ale nešla k ním, spíš je plula.
jako by se její nohy nedotýkaly země. Pomalu, téměř hypnoticky, procházela chodbou a míjela stěny, jako by jí ani nestály v cestě. Na okamžik se zastavila přímo před kamerou a pak, jako by oživla, zhlédla přímo do čočky. Martin cítil, že jím pohledem prostupuje chlad, jako by jim pronikalo samotné peklo. Náhle světla pohasla a oba muži byli zahaleni ve tmě. Kamera zachytila pouze záblesky, když se světla náhle rozářila a pak opět zasla, jako by s nimi někdo hrál krutou hru. Pavel se pokusil uprchnout, ale Martin ho zarazil. Počkej, tohle musíme zdokumentovat, diváci to uvidí, vidí nás! Martinova slova byla naléhavá, ale v jeho hlase byla slyšet hysterie. Postava se opět objevila a tentokrát byla blíže, mnohem blíže. Zírala na ně. Její oči byly hluboké, temné, jako propasti bez světla. Martin už nepochyboval. Věděl, že tohle není přelud ani halucinace. Stál před duchem, který neměl odpuštění. Před bytostí, která byla po staletí uvězněna zde, v Loretě. A která nyní ožívala díky jejich pozornosti. Díky očím diváků, které jí naplňovaly silou. V četovací místnosti propukla hysterie. Diváci psali jeden přes druhého, někteří přísáhli, že cítí, jak teplota v jejich vlastních domovech klesá, že cítí mrazení na zádech, že slyší tiché šepoty. Každý pohled ho posiluje. Každý pohled ho přivádí blíž. Opakovala se stále dokola jediná zpráva, která se objevovala znovu a znovu, jako by byla psaná s někým, kdo věděl více, než by měl vědět. Martin se pokusil přerušit stream. Ruce se mu třásly, ale tlačítko odmítlo reagovat. Bylo to jako samotná kamera odmítala poslechnout. Náhle světla opět pohasla a uprostřed tmy se ozvalo tiché šeptání. Hluboké, hrdelní zvuky, které jakoby přicházely ze všech stran. Pavel couvl a vrazil do zdi. Jeho pohled byl prázdný a plný hrůzy. Musíme odejít, kurva. Musíme odsud pryč. Martin mu chtěl přikývnout, ale jakoby byl paralyzovaný strachem. Jeho nohy zůstaly přimražené k zemi a z očí mu vytékaly slzy hrůzy. Chtěl se hýbat, chtěl běžet, ale něco jí drželo. Jakoby byl lapený přímo ve středu všeho zla, které Loretta ukrývala. Postava udělala poslední krok blíž k ním. Tentokrát už necítil jen chlad, ale bolestivý tlak, který jim tlačil na hrudník. Bylo to jako závaží, které jim bránilo dýchat. Martin se pokusil vyřknout poslední slova do kamery, ale hlas selhával. Jeho ruce se třásly. Zatímco šeptal do mikrofonu. A pak se obraz ztratil. Vysílání přerušilo tmavé, prázdné ticho, zanechávající diváky v šoku. Zoufalé a zmatené. Chat byl zahlcen otázkami a strachem, ale odpověď nepřicházela. Loretta zůstala ponořená v noci, jako by se nic nestalo. Tiché místo plné temných tajemství. Ale jedno bylo jasné. Něco, nebo někdo v této budově probudil něco, co mělo zůstat navždy ukryto. Několik dní po strašidelném streamu se Martin vrátil domů, ale klid rozhodně nenašel. Pokaždé, když zavřel oči, před sebou viděl temnou postavu mnicha, cítil ten chlad a znovu slyšel to hluboké dýchání. Byl sám, ale měl pocit, že není nikdy opravdu o samotě. Pavel se mu neozýval. Od té noci na něj zanevřel. Poslední zprávy byly zmatené a plné obav a Martin cítil, že všechno mezi nimi definitivně skončilo. Na internetu se kolem jejich posledního streamu strhla bouře. Někteří diváci byli přesvědčeni, že všechno, co viděli, byla jen dobře připravená iluze. Jiní ale přísahali, že se od té noci něco změnilo. V diskuzích na fórech a sociálních sítích se objevovaly zprávy lidí, kteří tvrdili, že i po skončení vysílání slyšeli šepot ve svých domovech. Cítili chlad. Nebo měli pocit, že je někdo sleduje. Martin zvedl telefon. Zvažoval, jestli má zavolat Pavlovi, ale nakonec si to rozmyslel. Jeho vlastní život už přestal být takový, jaký byl dřív. Od návratu z Loretty se necítil bezpečně, ať byl kdekoliv. Jeho klidná a skeptická mysl byla nyní rozpolcená, ztracená ve víru temných vzpomínek a paranoidních obav. Té noci, po čtyřech dnech nespavosti, se Martin opět probudil uprostřed noci. Těsně po třetí hodině raní.
V bytě panovalo hluboké ticho, které však bylo jiné. Jako kdyby ho někdo pozoroval. Jako kdyby něco v temnotě bylo právě zde. Z chodby do jeho pokoje náhle zazněl ten známý hluboký nádech. Cítil, jak se mrzivý dech plazí po krku a celé jeho tělo strnulo růzou. Pokusil se uklidnit, je to jen halucinace. Je to jen sen, zašeptal. Zavřel oči, ale dech nepřestal. Slyšel ho blíž a blíž. Těžké, namáhavé dechy, jako by to stála přímo vedle jeho postele. V zoufalství otevřel oči a uviděl, jak se nad ním tyčí tmavá postava s prázdnými černými oči. Zařval a postava zmizela stejně rychle, jako se objevila. Ale její přítomnost v místnosti zůstala. Dalšího dne, kdy se snažil vrátit ke svým běžným aktivitám, na něj čekal e-mail s předmětem Následek vysílání. Otevřel a četl. Pane Martine, od vašeho streamu na Loretě se děje něco zvláštního. Vidím stíny, slyším hlasy, nejsem jediný. Můj syn včera v noci tvrdil, že viděl muže v kápi v našem obýváku. Nejsem šílený, Martine. Pokud čtete tohle, měl byste vědět, že tohle není konec. Martin se po přečtení zprávy zachvěl. Byl to jen jeden z mnoha podobných e-mailů a komentářů, které mu denně chodili. Jeho pokus odvysílat noční výpravu do Lority uvolnil něco, co se šířilo skrze obrazovky. Něco, co krmila pozornost tisíců lidí, kteří na ní během vysílání hleděli. Ztratil chuť pokračovat se svým kanálem. Přestal odpovídat na e-maily a postupně se vyhýbal kontaktu s lidmi. Jen občas v noci se posadil k počítači a prošel diskuzními fóry, kde lidé sdíleli své zkušenosti od doby, co sledovali jeho stream. Bylo tam vše od podivných zvuků, přes záblesky stínu, až po osobní setkání s něčím temným a nezřetelným. Jeden z komentářů, který ho ale přimrazil na místě, tvrdil, že temnota Lorety se stala součástí každého, kdo se díval. To je konec tohoto příběhu. Pokud se vám líbilo, budu velice rád za váš like a odběr, pokud jste tu nový. Všem přeju příjemný zbytek dne či noci, nebo dobrou noc.